Ahoj, děti, podíváme se na stranu 62, na úvodní žlutý rámeček. Vidím zde zlomky, tohle jsou procenta a tohle to, co nevím, co to je. Takže víte co? Pojďme se podívat tady na tu animaci a všechno si to pěkně podrobně vysvětlíme. Tak, co je tady nejdříve napsáno? části celku můžeme vyjádřit nejenom pomocí zlomku, jo, to jsem poznal, ale také pomocí procent nebo desetiného čísla. Aha, tak tam to bylo desetinné číslo. Další chytrá věta. Pro lepší orientaci v každodenních situacích je dobré vědět, co jsou procenta a co jsou desetiná čísla. Tak to bych teda také rád věděl. Tak si to jdeme představit. Vidím celek rozdělený na 10 částí. Částí celku. Tak, zapisujeme pomocí zlomku. Uhum. Zapisujeme pomocí desetiného čísla. Tak to je tohle to. Zapisujeme pomocí procent. Tak, jedna část z deseti. To je jedna desetina. To známe. 0,1 desetina, to je desetinné číslo a 10%, tak to je vyjádření stejné části třemi způsoby. Tak ještě jednou dvě desetiny, 0,2 desetiny, 20%, to byly dva dílky z 10. Tři dílky z 10, deseti, tři desetiny, 0,3 desetiny, 30%, čtyři dílky, tak to máme tady na jednou, takže to jsou 4 desetiny, 0,4 čtyři desetiny, 40%. Takže stejnou část můžu vyjádřit pomocí zlomku desetinného čísla a nebo procent. Jedeme dál. Asi pět dílků vybarvíme, takže si to přečteme 5 desetin, 0,5 desetin a je to 50%. Jdeme dál. 6 dílků, 6 desetin, nebo to zapíšeme 0,6 desetin, a nebo 60%. Vždy je to 6 stejných částí z 10. Tak, 7 předpokládám. Tak, a můžete zkusit číst sami. 7 desetin, 0,7 70%. 8 dílků z 10, deseti, 8 desetin, 0,8 80%, 9 dílku 9 desetin, 0,9 desetin, 90% a máme tady celek, což je 10 desetin, 1 celá, anebo 100%. Bezvadný, tak tohle jsme, jo, tady je celý přehled. No a co nám to tady ještě řeknou? Čtí jedna desetina, takže si projdeme ještě správné čtení. Já si myslím, že jsem to říkal správně. 0,6 je 0, čtí 0,6 desetin, takhle. A 80% čtí 80%. Takže jsme si porovnali zlomky, desetiná čísla a procenta a naučili jsme se je také číst. No, já si myslím, že základní přehled bychom mohli mít.